Tak ahoj, vítám vás u dnešního videa, který bych chtěl věnovat předabování rok starého videa, kdy jsem griloval tady tenhle buček. Takže já se to pokusím trošku předabovat, protože v té době jsem videa ještě nekomentoval. Tak vám k tomu trošku něco řeknu. Tady kořením, jdeme přímo na to, tady kořením maso. Používám koření k tomu svoje, většinou kupovaný, standardní. Už jsem si začal některý vyrábět sám, ale tady v této době jsem používal ještě to, co bylo v obchodě. Nic speciálního. Tady jde nějaký bylinkový koření, česnek, dobře prosolit. Je to důležitý pro budoucí chuť. No. Tady takhle jsem si to nařezal, ten buček. A vetřu to do všech těch nařezaných míst. A pak se to, myslím, na dva dny to šlo do alobalu, do ledničky, aby ty chutě se do toho bučku dostaly dovnitř. Takhle to budu vtírat do těch mezer. Dopadlo to dobře. Nic se nemá přehánět, nekombinuju nějak moc druhů toho koření. Tohle bylo zrovna, myslím, nějaký bylinkový. Grilovací s bylinkami, myslím. No a takhle se to pěkně zabalí, aby nám to při grilování potom nevytíkala šťáva. Je to silnější alobal na grilování. Pěkně zabalit nepropustně. No a šlo to do ledničky. Tak. A mám hotovo. No, jsme na místě, na celnici, jak už znáte určitě vy, co mě sledujete. Tady jsem ještě podpaloval i dřevem, dneska už používám jenom brikety většinou. Koupil jsem si na to podpalovací pouzdro, kdy teda se dovnitř nasypou brikety a ze spodu se dá přírodní podpalovač, je to lepší daleko, ono to prohoří. A pak už ty brikety, jak už chytnou, tak perfektně hoří. Tady to se musí dlouho čekat v grilu. Dneska už to prostě podpaluju jinak. Hotovo, máme rozpáleno. No a budeme, ještě dáme meziplech, to je odkapávací plech. Ten je tam dobrý, protože snižuje se množství toho odkapaného materiálu do toho ohniště a pak to nekouří a není to cítit jako spáleninou. Oheň zbytečně nechytá od toho tuku. Je to na sucho, je to perfektní. Teď to vlastně budu dusit v tom alobalu asi hodinu, aby to maso naměklo a pak se to dogriluje a můžu říct, že tenhle způsob budu používat často. Je to dobrý pro změknutí masa, grilování samotný potom trvá už jenom chvilku. Takže toto je spíš takový dušení pro mě. No a teď si člověk může jít na půl hodinky naleštit škodovku nebo zapálit na balkon, jak říkám. Tady už obracíme po půl hodině. Šťáva nevytíká, je to dobrý, zůstává všechna šťáva v tom. Takže bude potom i na polití něco. A zase půl hodiny. Mezitím jdou udělat i pekáčky pro někoho, kdo měl zájem, jsme tam dělali.
Nic nám nekape do grillu, si všimněte. No a tady jsou krásně udělaný. Ty jsou udělané úplně perfektně. To úplně křupalo. A tady už máme vytažený buček. Po té hodině vidíte, že tam je šťáva. Buček je takový polovařený. Teď se rozkrájí a půjde na grill znovu. Tak se podívejte chvilku ze země. Tady je ukázka. Posuneme se v obraze. A už jdeme na grill s tím. A teď já říkám vám, jdeme dělat na barvu. Ten buček samotný o sobě už byl měkej, ale teď teprve se bude grillovat a aby to mělo nějakou barvu, aby to vypadalo. Obracíme. Musím říct, že to u toho člověk relaxuje, voní to krásně, nekape nám to dolů příliš. Jo. Ten buček už tu šťávu v sobě tolik nemá, takže to grillování se snažím. Nemám rád, když mě to kape do toho ohniště. A tady to je minimalizované. Zase pod tím mám odkapávací hliníkovej tácek. Hotovo. No a jdeme vytahovat. Tamhle máme v tom plechu šťávu. Vytáhneme z toho to maso. Takhle z dálky to vypadá krásně. Tady to máte napsáno, černý na bílým. Asi 2 hodiny příprava. Takovýhle je výsledek. Bylo to vynikající. S chlebem, obloha. Měkoučky. A ještě šťáva v tom. Takže já si myslím, že to, tak tenhle způsob je. Budu používat, já určitě ho budu používat víckrát. Tak se mějte, naschle.